Potom se říkalo, že ten člověk přišel od severu. Říkají mi Geralt. Spadne-li mé srdce z hlavy třebas jen jediný vlásek, položíš svou hlavu na špalek. Už teď vypadáš jako mrtvola, vědmáku. Pak ji uslyšel. Šla pomalu, nohama šoupajíc po podlaze. Potom ji uviděl. Popis byl přesný. Nepoměrně velká hlava sedící na krátkém krku byla zarostlá rozcuchanou změdí ryšavých vlasů. Oči jí svítily ve tmě jako dva karbunkly. Striga hrůzně zavřeštěla. Její řev naplnil klenutý prostor dunivou ozvěnou, pak upadla, stuhla a začala vít. Ve vizi mě potřetí zakokrhal kohout.